máš štěstí. Hele, a chceš, že teď na sleto? Ne, ne. Tady na Jo, děkuju. Tak oni si vyhrajou, tak já bych mohl... Rando! Neví, jak to dělat. Random. On neví, no. Ale Gam, Jeffe Gam, 14 let taky nevěděl. Aha. No, ale jako zkoušel to. Rando! Už nemůžou vůbec, prosím tě. Já bych mu dala nažrat Randovi, ale ona mu to bude žrát. Chceš buchtu? Nebo nějakou sušenku? Dobrý den. Beníček se hoře. Babi, a chceš mi nějakou písničku? No pojď sem, ty nebudeš papatlý. Tak jsme u Tázmaru, Honza Krouskej šel pěšky a Zdeněk začal slavit, že Honza jde pěšky, tak vytáhli hlen tady a To tam začalo. rozlejvali. Co? Už to začalo. No, mělo to začít v 6. Ne, a že prej je sraz teda, a protože Honza Krouskej říká, dělej, neřídím, už to lej, tak to. No ale že je sraz teda 6 pro chlapy a zítra v 5 ženský Krouskej. Já jsem nechce, kdybys chtěla do sauny. No, já bych zašla. Tak já tě budu dáno můžeš jít. Ale jediný, Hey, Francie. máme kam vstupný je šampus. Tak já jsem stejně nepiju vín. Já jsem přezvala víny, tam lednici. Máme 5 litrů. To je o to jako, že si domluvili, že si... Já vím, jestli je, že někdo do sauny nepůjde, Počkat. to budou maskovat. Jsem styk. To budou maskovat návštěvou sauny. Oh yeah. Jeníku, přinesl ti ponožky. No, ale já jsem Táto, jaká je vánočka? Dobrý, To je dobrý už těsto, jsem vy? se do toho